Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 47, je nadepsaná D3, a i hned začneme prvním cvičením. Otvírám a vy už říkáte, že. Ano, si čtete zadání cvičení. Tak, nejdříve samostatně. Chvíli počkám. Přečetli jste. Přečti. Utvoř otázky a odpovědi. Nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Tak ve čtení budeme pokračovat. Kde? Tady. Přečteme zadání té úlohy. Společně? Dobře. Žaneta dostala 18 jahod. Roman dostal 14 jahod. Iva. Dostala 9 jahod a Ilona dostala 14 jahod. Tak to máme přečteno, to si můžu třeba tady takhle odškrtnout. Utvoř otázky a odpovědi. No, tady je větší, menší rovná se, tak bych měl něco porovnávat, a kde je zadání toho, co mám porovnávat? Jo, už to vidím. Tady dole pod těmi osami. Tak já nejdříve ukážu, jak porovnám, kolik dostala Žaneta a kolik dostal Roman. Tak začneme se Žanetou, kde pak ji máme. Žaneta je tady, dostala 18 jahod a máme také nakreslit na osu. Takže Žaneta, osa Žanety je zde, 18 dávám do kroužku. Udělám si tady na ose čárku. No a chtělo by to trošku, ano, využít pravítka. Přiložím pravítko a těch 18 pěkně obtáhnu na číselné ose a samozřejmě, že nezapomenu ani zapsat číslo pod žanetu. No a porovnávám s. Romanem, ten dostal, kolik tady je Romanovi, dostal 18, ne 18, 14. Takže já, abych to nezapomněl, před chvílí už jsem se přeřekl, tak si to sem raději napíšu. Roman 14, takhle označím na ose, přiložím pravítko a obtahuji. Tak. No a jasně vidím, že 18 je více než 14, takže mohu říct, že Žaneta dostala více jahod než Roman. A nebo také obrácení, že Roman dostal méně jahod než Žaneta. Tak to bylo takové oprášení vědomostí, protože podobné cvičení už jste dělali. No a ten zbytek stoprocentně zvládnete samostatně. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak se podíváme na to řešení, trošku si ho zvětšíme. Tak tady je to všechno jenom červeně, my jsme to dělali barevně, to si myslím možná, že je i lépe. Takže 18 je více než 14, to máme správně a tady se porovnával Roman a Ilona. Takže Roman 14, to už jste měli najduté a ještě s Ilonou, ta je tady také 14. Takže tady jste řekli, že Romana i Ilona, jo, Romana, Roman, Roman i Ilona dostali stejný počet jahod. No a nakonec jste porovnali Ivu a Ilonu. Iva 9. Dostala jahod a Ilona 14. Takže tady jste potom řekli, že Iva dostala méně jahod než Ilona, anebo obráceně, Ilona dostala více jahod než Iva. Tak máte to tak? Já si myslím, že ano. A použili jste pravítko? Tak to jsem rád. A jak vám to s pravítkem jde? Čím dál lépe, no tak to je ještě lepší, protože v následujících ročnících budete pravítko a rýsování podle pravítka hodně potřebovat.